Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači, dnes máme 29. ledna 2021. Já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. V první části si dáme několik článků z domácí provenience a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Takže můžeme se podívat na první informaci. Vláda opět zpřísňuje opatření, chce utnout cestování do hor. Od páteční půlnoci dojde opětovnému zpřísnění vládních opatření. Vláda chce bojovat s cestami do hor, kdy lidé pro jízdy do horských středisek využívají služební cesty. Podle nových pravidel se bude smět ubytovat jen samotný pracovník bez rodiny a prokázat se bude muset potvrzením od zaměstnavatele či v případě živnostníka objednavatele služby. Omezení průmyslové výroby nebo maloobchodu naopak zatím není na programu dne, uvedla vláda. Povoleny však budou cesty do vlastních rekreačních objektů. Ministr vnitra Jan Hamáček v této souvislosti uvedl, že v tomto případě by se tam měly nacházet pouze členové jedné domácnosti. Vláda zpřísňuje opatření nehledě na to, že číslo PES se již 15 dní pohybuje na čtvrté úrovni, přestože platí opatření pro stupeň číslo 5. Předseda vlády Andrej Babiš ve středu vysvětloval další zpřísnění opatření počtem lidí v nemocnicích a množstvím nově nakažených lidí. V současné době je nemocných 97 tisíc lidí, okolo tisíce je přitom ve vážném stavu. Chaos v očkování a nejasnosti v komunikaci vládní politiky ohledně očkování. Ministerstvo zdravotnictví vydalo při jednání se zástupci krajů doporučení zastavit na 2 týdny očkovací proces. Předseda vlády Andrej Babiš ale tvrdil, že o ničem neví. Z důvodu nedostatku vakcíny mluvčí ministerstva zdravotnictví uvedla, že její rezort doporučuje na 2 týdny proces utlumit. Došlo totiž k tomu, že z jedné ampule 6 vakcín. Firma Pfizer ovšem počet vakcín sčítá, takže snižuje dodávky. A přerušení očkování první dávkou a pozastavení rezervací na očkování první dávkou doporučuje ministerstvo zdravotnictví utlumit po dobu následujících 14 dnů. To prohlásila mluvčí ministerstva zdravotnictví Barbora Peterová. Podle slov Barbory Peterové bylo rozhodnuto, že aplikace prvních dávek bude pozastavena v Praze a v dalších krajích, jež nemají dostatek vakcíny. Ministr zdravotnictví Jan Blatný následně uvedl, že regiony, které mají dostatek preparátu na očkování, mohou v procesu pokračovat. Na vzniklou situaci reagoval předseda vlády Andrej Babiš. Ten v rozhovoru pro portál iDnes uvedl, že žádné podobné rozhodnutí neplatí a o přerušení očkování neví. Předseda vlády řekl, že je na každém očkovacím centru, aby si spočítalo, do jaké míry může očkovat, aby byl k dispozici dostatek preparátu i pro druhou dávku. Je pravděpodobné, že některé kraje již své možnosti spočítaly a následkem toho ruší lidem termíny pro očkování první dávkou. Očkovacích preparátů Česko totiž dostává méně, než bylo původně slíbeno. A pokud vám to připomíná pořekadlo poruč psu, pes poručí ocasu, pes si lehne a ocas se ani nehne, tak podobnost je skutečně, ale skutečně jenom náhodná. Vzpomenu při této příležitosti na Slánskou nemocnici, kde jsem před týdnem informovala o tom, že personál nemocnice onemocněl a jeho akutní nedostatek. To se potvrdilo i slovy ředitele nemocnice, který o tom informoval mainstreamu, ale jak si pozapomněl dodat, že
k nákaze došlo po přeočkování vakcínou od Pfizeru. Po očkování touto vakcínou v mnoho případech dochází k tomu, že dotyčná osoba onemocní covidem. Prý je ta britská varianta COVID-19 velmi, ale skutečně velmi nebezpečná. Asi také proto ve Velké Británii, která začala jako první v Evropě očkovat, došlo k takovému nárůstu pozitivních případů. A opět je to velmi podobné. Inu, jak se říká, podobnost čistě náhodná. Ale máme tady další informaci od chytré horákyně, tedy Andreje Babiše, který chce nakoupit v uvozovkách koktejl, který uzdravil Trumpa. Experimentální lék čeká na schválení. Česko má zájem o nákup léku proti nemoci COVID-19 od americké firmy Regeneron. Na dotaz ČTK to ve čtvrtek řekl premiér Andrej Babiš. Jde o lék na bázi monoklonálních protilátek, který jako první v Evropské unii hodlá nasadit Německo. Podle mluvčí Státního ústavu pro kontrolu léčiv SÚKL Kláry Brunclíkové jde o neregistrovaný lék, který je nadějný, zatím ale nemá definitivně potvrzenou účinnost při léčbě covidu. Hledáme kontakt na výrobce, máme o to zájem, budeme se snažit to nakoupit, řekl ČTK Babiš. Podle mluvčí SÚKL může neregistrovaný lék pro použití za pandemie povolit ministerstvo zdravotnictví, jako to dříve udělalo například s experimentálním lékem Remdesivir. Je nutno si ale uvědomit, že se sice jedná o nadějné léky, prozatím ale nemají definitivně potvrzenou účinnost při léčbě COVID-19, uvedla Brunclíková. Registraci nemůže léku vydat každý stát sám. Stejně jako u vakcín proti COVID-19 by musela registraci udělit Evropská komise na základě stanoviska Evropské agentury pro léčivé přípravky EMA. Experimentální léčbu přípravkem od firmy Regeneron loni na podzim podstoupil i tehdejší americký prezident Donald Trump. Německo nakoupilo podle nedávného vyjádření německého ministra zdravotnictví Jense Spahna 200 000 dávek tohoto druhu léku za 400 milionů eur. Přepočtu téměř 10,5 miliardy korun. Hodlá je nasadit na univerzitních klinikách. Nové léky mají podle Spahna pomoci u rizikových pacientů předejít jejímu těžkému průběhu. V souvislosti s tím, o čem jsem mluvila, přečtu i článek z CZ24 News. Česká vláda vyhlásila občanům otevřenou válku. Česko další zpřísňování opatření ve chvíli, kdy už tak drakonické restrikce nepřinášejí žádný výsledek, se jeví jako naprosté zoufalství. Normální uvažování by mělo vést k vážné debatě o tom, zda není současná strategie zcela mylná a zda by neměli dostat šanci ti, kteří ji dlouhodobě kritizují a navrhují zcela jiné postupy. To by nám ale nesměli vládnout zakomplexovaní nýmandi bez trumpovské schopnosti orientovat se jen a pouze podle výsledných efektů. Jinými slovy, když jedna cesta nikam nevede, tak to přiznám a vydám se třeba po zcela opačné. Nablblá média budou chvíli řvát a dělat ze mě hlupáka, ale to je mi úplně jedno. Otázkou však je, komu, na čem záleží našim vládním dřevěným hercům a bohužel i většině opozičních politiků, záleží pouze na znovu zvolení. To jsou ale jen potácivé figury, které se bojí ztráty vlastní tváře. Proto nikdy nepřiznají chybu, proto raději za sebou zanechají ekonomickou a sociální zkázu. Pořád věří, že hysterie rozpoutaná kolem koronaviru ospravedlní jejich konání a zachrání jim zadek alespoň v poslanecké lavici. Výsledkem je, že lidé stejně umírají, údajná zázračná vakcína není na skladě, statisíce lidí upadají do existenčních problémů, šíří se strach, udavačství, beznaděj. Největšími nepřáteli je však ta hrstka lidí,
která se snaží přicházet s alternativními postupy a poukazuje na nesmyslnost a zabedněnost vládních politiků a v uvozovkách expertů. Tu je třeba umlčet, dehonestovat, karikovat, zesměšnit. Ve skutečnosti mají naši vládci strach, že se na jejich kolosální neschopnost a amatérismus přijde. Stejně tomu nakonec nezabrání, ten čas se blíží, jenom už včera bylo pozdě. Napsal Václav Musílek. No a když jsme se dotkli voleb, tak je tady taková zajímavá informace. 500 tisíc poputuje na propagaci vakcíny u TikToku. Vláda byla kritizována za to, že nebojuje dostatečně s dezinformacemi. Proto vyčlenila částku 500 tisíc na nákup reklamního prostoru u firmy Medialer. Tato firma mimochodem byla zapsána do rejstříku firem 30.11.2020, takže je to taková rychlokvaška. V dalším článku se podíváme do Parlamentních listů. COVID lékaři zanedbali velmi vážně. Advokátka Hamplová o průšvihu, který se musí řešit. Advokátka Jana Zirtek-Hamplová chce sestavit tým právníků, který se bude zabývat zanedbáním lékařské péče o pacienty s nemocí COVID-19 a informacemi o tom, co vše je lživě vydáváno za úmrtí na COVID. Údajně také dochází k různým motivačním platbám zdravotnickým zařízením. O statistikách, které neodpovídají realitě, hovořil sám ministr zdravotnictví Jan Blatný v nedělních otázkách Václava Moravce, kde připustil, že jen třetina úmrtí vykázaných na COVID byla skutečně úzce spojena s koronavirem. Ministr zdravotnictví se u Moravce nechal slyšet, že jen 30% lidí ve statistikách pandemie COVID-19 v České republice zemřelo přímo na virus. My víme, že asi 30% úmrtí na COVID, které my vykazujeme, je jednoznačně spojeno s COVIDem, řekl ke statistikám úmrtí na COVID. Pak je ale dalších 10%, kdy člověk zemře například po autonehodě, ale do statistik se zavede jeho úmrtí na COVID, protože v době autonehody byl pozitivní, pokračoval. A potom je 60%, kdy máte koronavirus, ale vedle toho máte ještě nějaké jiné onemocnění, jako například rakovinu, dodal Blatný s tím, že u těch 60% je třeba zhodnotit, na co lidé opravdu zemřeli. Ministrovo vyjádření je pro mnohé přímo alarmující. I to je jedním z důvodů, proč advokátka Hamplová na svém Facebooku oznámila, že má v plánu iniciovat vytvoření silného týmu právníků. Ve svém okolí má Hamplová prý prokazatelné dva případy závažného zanedbání lékařské péče, kdy po diagnostice covidu nebyl několik dnů léčen oboustranný zápal plic. Přicházejí k nám rozporuplné informace o tom, co vše je vydáváno za úmrtí na COVID. Sám ministr Blatný prohlásil, že i smrt při autonehodě. Údajně také dochází k různým motivačním platbám zdravotnickým zařízením, upozornila. Zvažuje proto, že se poradí s kolegy a kolegyněmi z advokátní komory, zda nesestaví silný tým právníků, který se začne těmito případy a vůbec situací poskytování komplexní lékařské péče seriózně, ale se vší vážností zabývat. Je prý třeba začít od souboru informací podle zákona 106/1999 sbírky o svobodném přístupu k informacím a od vyvozování odpovědnosti za zanedbání a odklady ostatní lékařské péče, což považuje za jednání, které je v rozporu s listinou základních práv a svobod, která je součástí našeho ústavního pořádku. Nelze preferovat jen jednu diagnózu, jako by všechny ostatní náhle zmizely. Nelze neseriózně až nepravdivě informovat a na základě neseriózních až lživých informací vyhlašovat další opatření omezující základní lidská práva.
Opatření musí vycházet z pravdivých zdrojů, nikoliv z účelově vytvářených statistik, které neodpovídají realitě, podotkla. Dnes je podle Hamplové situace taková, že řada pacientů je diskriminována odpíráním či odkládáním lékařské péče, na kterou mají ústavní nárok. Informace o důvodech úmrtí neodpovídají podle sdělení ministra zdravotnictví ve skutečnosti a zanedbává se lékařská péče podceněním jiných diagnóz než je COVID. Je třeba se k této skutečnosti postavit čelem. Odklady lékařské péče a podceňování jiných diagnóz preferováním jedné z nich dochází k jasné diskriminaci a nerovnému přístupu, což je v rozporu s ústavním pořádkem, uzavřela advokátka Hamplová, která věří, že by pomoci mohli i lékaři, kteří jsou do této situace tlačeni. Ano, lékaři se ctí, kteří vědí, jak přísahali. Vážení posluchači, skončila první část a my budeme pokračovat výběrem ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 28.1.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Bílý dům pozastavil prodej zbraní Sjednoceným arabským emirátům a Saudům, píše The Wall Street Journal. Asistenti amerického prezidenta Joe Bidena provádějí revize transakcí ohledně dodávek zbraní za miliardy dolarů. Matka Ukrajince, který byl surově zbyt v Paříži, je podezřelá z obchodu s lidmi. I sama oběť činu není policie neznámá. Vyšetřovatelé prověřují informaci o souvislosti 15-letého Jurie s bandou ze čtvrti Bogrenel s názvem RD4. Dmitry Olšanský mluvil na téma Putinův palác a začal ze široka. Před více než 30 lety prostoduší sovětští lidé začali zuřivě ničit svou vlastní zemi, nebojovali proti Marxovu učení ani systém idiotských zákazů ještě z 30. let. To vše bylo možné postupně reformovat a zrušit. Oni zničili své světové unikátní hospodářství. Putin, který je u moci bezmála 22 let, tento proces zastavil a zvrátil. Dále se novinář nepouští do vyvracení nebo potvrzování vlastnických práv k té či oné nemovitosti, ale zdůrazňuje, že ruská historie bude Putina soudit podle zcela jiných parametrů, než jestli měl k dispozici vilu s výhledem na Černé moře. Poslankyně Národní rady Doněcké republiky Anastázia Selivanová zveřejnila vyprávění občanky Doněcké republiky o tom, jak se stala ruskou občankou. Obyvatelé Donbasu nosí Rusko v srdci možná více než mnohí z těch, kteří si občanství nemuseli vybojovat. McFall srovnal Navalného s Lutherem Kingem a Mandelou a hned je z toho velký skandál. Známý politolog Evgenij Satanovský se svým typickým ostrým sarkazmem zanalyzoval incident s bývalým americkým velvyslancem v Ruské federaci. Hluboké změny. Putin se obrátil na nejvyšší představitele světových zemí. Ruský prezident vystoupil na zasedání online Fora Davos 2021 poprvé za 11 let. Ukrajinští nacisté vyhlásili hon na černošského studenta, který si dovolil kritizovat zákaz používání ruského jazyka. To je válka proti Rusku. Policie čelí útoku. Dmitrij Sablin k tomu říká, je třeba těm hochům ukázat, že většina populace stojí za nimi a dát jim pocítit naši podporu. Nepřátelé USA mu ještě poděkují. První výnosy nového prezidenta USA Joe Bidena o sexuálních mutantech v armádě a sportu nesmírně poškodí Spojené státy tak, jak by to nedokázal žádný nepřítel země. USA se zaměřily na Donbas. USA proti Rusku a Donbasu.
Ukrajina nadále tančí, jak USA pískají, byl schválen humanitární program budování mostů, který je součástí strategie spolupráce v otázkách rozvoje na roky 2019 až 2024. Z USA zaznělo halasné přiznání. Západní tajné služby si našly náhradu za Navalného. Masky jsou strženy. Výstřelem z Aurory, který má spustit lavinu, se stal materiál CNN o jeho manželce Julii Navalné, která se obrací na Putina, tedy podle verze CNN na něj tlačí. Puškov ostře odpověděl generálnímu tajemníkovi NATO na jeho slova o agresivitě Ruska, kterými se snažil obhajovat své výzvy ke zvyšování výdajů na obranu. Je příliš málo zájemců řídit se těmito pravidly, která se neopírají o mezinárodní právo, ale jen o právo silnějšího, či dokonce o právo bývalého silnějšího, napsal Puškov na Twitteru. Světová zdravotnická organizace varovala před rizikem pandemie viru Nipah. Není to ten virus, co se na něj chystá Bill Gates? Výsledek Majdanu. Každý druhý Ukrajinec se nachází pod hranicí chudoby. Situaci ještě zhoršila pandemie koronaviru a polovičatá karanténní opatření zavedená Kyjevem. Na Ukrajině si vyrobili Elona Muska z lepenky a udělali mu exkurzi do Žitomiru. Vladimír Zelenský dříve zval Elona Muska do Žitomiru, kde se nachází muzeum kosmonautiky Sergeje Koroljova. Byl zadržen 14-letý v uvozovkách revolucionář, který vyzýval k upalování příslušníků FSB. Po zadržení jeho revoluční nadšení vyprchalo. Dělejte svou práci, bratři. Rusové děkují bezpečnostním složkám za zásah 23. ledna. Nepovolená shromáždění byla pro všechny šok. Ukrajinská demografka informovala o tom, kolik obyvatel bude mít Ukrajina za 30 let. Donedávna platil odhad 630 milionů, který snížila na 29 až 30 milionů. Nijak jí to ale netrápí, protože podle ní to není tak důležité, kolik lidí zde bude žít, ale jak kvalitní bude jejich život. Podívejte se na Kanadu, území větší než Ukrajina, lidí je tam méně a životní úroveň mají nesrovnatelně vyšší. Naději vidím v migraci, ale vyjadřuje obavy, že Ukrajinci nebudou tolerantní k odlišnému způsobu života lidí, kteří budou přicházet nejspíš hlavně z chudších částí planety. V Moskvě byla dopadena Ukrajinka, která se chlubila na sociálních sítích obuškem ukradeným příslušníkovi OMON. Během nepovolených akcí Navalného stoupenců dívka kladla bojovníkům OMONu odpor. Vyšetřovací výbor zahájil trestní řízení proti Volkovovi, který pracuje pro Navalného jako šéf sítě regionálních štábů. Je obviněn z vyzývání nezletilých k účasti na nezákonných akcích. Koronavirus v Rusku po několika dnech poklesu byl znovu zaregistrován na růst počtu nemocných. Maďarsko učinilo Ukrajině lákovou finanční nabídku ohledně Zakarpatska. Chce Ukrajině půjčit peníze, tedy 50 milionů eur, na opravy a výstavbu silniční sítě. Generální tajemnice Rady Evropy vysvětlila, proč pobývala v Rusku, aniž zajela na Ukrajinu. V té době byl Zelenský na zahraniční cestě, takže by se s ním nemohla setkat.
Jedno volební období je málo. Zelenskému zachutnala moc na pozici prezidenta. Chystá se kandidovat na druhé volební období, oznámil to poslanec za stranu Sluha národa, režisér Geo Leros. Pace potvrdil pravomoci ruské delegace. Ukrajinská delegace se může pominout steky. My to tak nenecháme. Budeme společně s našimi zahraničními přáteli zpochybňovat pravomoci ruské delegace pokaždé, kdy to jen bude možné. Nečinnost OBSE rozvázalo ruce ozbrojencům z 53. brigády. Nepřítel otevřeně dobudovává své pozice a vede palbu na obce Doněcké republiky. Cítím osobní vinu. Moderátor Vladimír Solovjov se obrátil na obyvatele Donbasu s omluvou, že ještě více nepomáhá Donbasu. Donbas ale nikdo nezlomí. Vy jste ruští lidé a jste solí ruské země. V Litvě silné sněžení způsobilo prolomení kupole nové sportovní haly za 2 miliony euro. Sportovní objekt byl otevřen ve Vilniusu po rekonstrukci v srpnu loňského roku. Munice s vlastní inteligencí, řízené letecké pumy nové generace dávají Rusku unikátní výhody. Podobná munice umožní zvýšit bezpečnost letadel a zachránit životy letců. Tajná operace USA se zmocnily ruského komplexu protivzdušné obrany Pancir S-1 v zóně bojů v Libyi. Zařízení bylo dopraveno na základnu Ramstein. K události došlo již v červnu loňského roku. Ruská strana dodala zařízení Sjednoceným arabským emirátům, ty pak Haftárově armádě, která o ně přišla během útoku na Tripolis. Nejde však o žádnou tragédii, protože každé takové zařízení určené na export s takovou eventualitou počítá. Jerevan dnes. Demonstranti se nevzdávají a útočí na budovu generální prokuratury. Dnes je v arménském hlavním městě neklidno. Účastníci protestů proti Pašiňanovi se nevzdávají. Sociální síť Telegram zablokovala protiruský ukrajinský kanál Opusti Vatu. Ukrajinští neonacisté okamžitě spustili činnost rezervního zdroje. Dnes přišli za námi. Zítra tihle zmetci přijdou za ostatními proukrajinskými kanály, píší administrátoři neonacistického kanálu. Lukašenko popsal rozdíl mezi běloruskými a ruskými opozičními protesty. V Bělorusku šlo o nezdařený pokus o bleskovou válku, takzvaný blitzkrieg. V Rusku je to začátek dlouhodobého procesu. Zelenského strana navrhla nejvyšší radě zákon o trestní odpovědnosti Ukrajinců, kteří budou skrývat své ruské občanství. Šéfka Rozpotřebnadzoru oznámila, kdy se Rusové zbaví roušek. Upřesnila, že už je potvrzen sezónní charakter koronaviru, takže rozhodně ještě letos bude povinnost nošení roušek zrušena. USA chtějí vytvořit další stát Unie. Skupina demokratů ve sněmovně reprezentantů a senátu USA navrhla, aby okolí hlavního města Washington, tedy okruh Columbia, bylo přeměněno na 51. stát Unie. Ruská státní duma a německý Bundestag budou společně bojovat se sankcemi proti Severnímu proudu 2. Informoval o tom novináře šéf výboru státní dumy pro energetiku Pavel Zavalný. V USA uměle snižovali statistiku úmrtnosti na koronavirus, píše se o tom ve zprávě generálního prokurátora amerického města New York. Počty obětí koronaviru z domovů důchodců byly snižovány o polovinu.
Maria Zacharová informovala, proč Německo nepředalo Rusku výsledky rozboru Navalného vzorku. Alexej Navalný k tomu nedal svolení. Prohlášení učinila ve vysílání televize Došť. USA požadují, aby byla stažena ruská vojska z Libye. S tímto prohlášením vystoupil dočasný pověřenec v záležitostech USA při OSN Richard Mills na zasedání Rady bezpečnosti OSN. Ukrajina schválila nové sankce proti Rusku. Rada pro národní bezpečnost a obranu Ukrajiny rozšířila omezení vůči Moskvě. Ve věku 87 let zemřel populární sovětský a ruský herec Vasilij Lanovoj, který byl nedávno hospitalizován s koronavirem. USA doufají, že bude pokračovat dialog s Ruskem ohledně Navalného, říká mluvčí Bílého domu Jennifer Psaki. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze Svobodného rádia se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy naslyšenou.